Ahoj, já jsem Milda a jdu skočit z téhle garáže. Teď dělej! Debil, no tak to jsem neviděl. Mildo, je ti něco? Nesem v pohodě, jen jsem se asi posral, ale to mi máma vypere. Takže lidi, díky, že jste video dokoukali až do konce a uvidíme se u dalšího nadupaného videa, tak CS. Take two and two, one. This is as close as we can get to the base of the World Trade Center. You can see the firemen assembled here, the police officers, FBI agents, and